Jaroslav Hašek, zrádce národa v Chotěboři. V koutku restaurace Panského domu se dává den co den starší muž, s kterým nikdo nemluví a kterého si nikdo nevšímá. Muž ten občas pokusí se v se do hovoru, ale ti, které osloví, odplivnou si a neodpoví mu. Na jeho čele, když se koukáme ze strany, možno vidět kajnovo znamení. Muž ten zradil celý český národ a jméno toho zrádce je Jan Pavlíček, rolník ze Svin. Historie této zrady je uchvacující a datuje se od dob, kdy probuzený český národ pořádal velké manifestace a ony pověstné tábory z let 68. A dědeček, Jan Pavlíček, v těch dobách nadšení provedl něco, co ještě dodnes nejen na něho, nýbrž i na jeho potomky, vrhá ono chmurné světlo z rady. Ještě dnes, kdykoliv vzpomínkou zaletí do těch dob, rozklepe se mu brada jako u rajsových stařečků. Tolik let prchlo již od té doby, ale on stále cítí, že doposud nenapravil zradu, kterou spáchal na celém českém národě tenkrát před lety kdy Banderia sjížděla se z aby táhla dolů na Čáslav, kde pořádán byl tábor lidu. Ty časy jsou již pryč. Po velkém nadšení let 68. nastalo vystřízlivění. Pak přišla pozitivní politika s celou svou schátralostí, ale Jan Pavlíček se dává stále ve svém koutku v Panském domě, ať politika česká nese se jakýmkoliv směrem, a stále dosud cítí tu hanbu z rady, které se tenkrát dopustil, když na voze ozdobeném draperiemi v národních barvách jel s chotěbořskou omladinou na tábor lidu u Čáslavy po silnici k Libici nad Doubravkou, kde se k ním měli připojit Libičtí. Jsou ještě pamětníci toho v Chotěboři, kteří mohou vám vysvětlit, že Jan Pavlíček, tenkrát než vyjeli, Strašně se najedl hrachu a napil podmáslí a po podmáslí vypil chotěbořského piva jeden más. Nevím, zdali tenkrát bylo chotěbořské pivo téže výtečné jakosti jako dnes, bylo-li pak tu třeba zvolat ubohý ne Pavlíčku. V těch dobách velkého nadšení nebyla známa ještě celá řada moderních projímadel, ty jsi tedy pil chotěborské pivo hraběcí, ubohý je Pavlíčku. A to nadšení k tomu ještě, drkotání žebřináku, když bujní koňové z fábory klusali s účastníky dolů silnicí k Liboháji. Nadšení Jana Pavlíčka bylo veliké. On první zapěl mocným hlasem Hej, slované! kteráž píseň nesla se tichým odpoledním dnem do údolí Doubravky. A náhle Jan Pavlíček povážlivě stichl. Ještě vyrazil hroma peklo. A zatímco ostatní s nadšením pěli marné vaše proti nám jsou vsteky, Jan Pavlíček chytil se za břicho. Je jedna skotská balada, ve které se pěje, jak rytíř Orfang Hart, pronásledován špatným svědomím, v největším trysku seskočí z vozu a schová se v Doubravě. Zde Doubravy již nebylo. Jen podél silnice ojediněle vypínaly se poslední mohikáni duby, zbytky rozsáhlých Doubrav pod železnými horami. A jako rytíř Orfang Hart, Jan Pavlíček mocným skokem z vozu hledal útočiště za jedním obrovským kmenem rozložitého dubu. Padesát kroků od dubu vůz se zarazil a vůd se výpravy pohledl dozadu. A již v tom zbledl a vykřikl Ježíši Kriste, bratři, pojďte sebou. Vyskočil ostatní za ním a běželi k dubu. Ale bylo již pozdě. Jan Pavlíček již opět stál, a smutek zmizel z jeho tváře. V tom však již vůdce výpravy chytil ho za rameno a ukazuje nahoru na dub, řekl ledově. Čti. A udivený Jan Pavlíček četl s vytřeštěným zrakem na tabulce na dubu. Pod tímto dubem odpočíval Žižka, když táhl na Přibyslav. Jana Pavlíčka museli zachytit jinak by se skácel. Zrádče, řekl k němu vůdce výpravy. Nejsi hoden, že tě země nosí, vrať se do chotě, do Čáslavy s námi nepojedeš. Zatímco ozdobený vůz jel dále k Liboháji, šoural se pomalu Pavlíček Chotěboři a za ním zněla z vozu píseň Kdo jste boží bojovníci? Sám dub, pod kterým odpočíval Žižka, když táhl na Přibyslav, zdálo se, že chápal dosah zrady Pavlíčkovi na celém národě a naší historii. Rozechvěl se ve větvích a svými žaludy opřipával půdu kolem, až přikryl milosrdně vše, co s Pavlíčkovou zradou souviselo. Mluvil jsem se starým panem Pavlíčkem, a zmínil jsem se také o onom historickém dubu, kde odpočíval Žižka. Pavlíček se dlouze napil a pak řekl odpočíval, odpočíval, víme, kdo ví, jak to bylo. A tím potvrdil Jan Pavlíček přísloví, že každý cikán hádá podle své kobily.